Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny u dalšího pokračování mé nově rozjeté kariéry v F1 2019, ale konkrétně v sérii F2. Blíží se nám finále první sezóny naší kariéry, která ukončí působení v F2. No a potom doufejme, pokud vše dobře dopadne, bychom se mohli nakouknout do F1. Té nejvyšší možné série. Sen pro všechny fanoušky motorsportu, pro všechny jezdce a uvidíme. Nicméně určitě ta cesta tam nebude jednoduchá, máme se na co těšit. Probíhá sezóna i nadále v F2 a věřím, že nás čeká pořádně nabité finále. Já vám děkuji předem za pozornost, za jakýkoliv like, který videu hodíte, děkuji vám také za přízeň a podporu v prvním díle a doufám, že se vám dnešní díl i všechny další budou líbit. Pojďme na to. No a tady to máme. Molinek a Butler mají stejně bodů, když vstupují do posledního závodu šampionátu. A zbytek jsem tradičně nestihl, takže se musíme nechat překvapit, dámy a pánové. Vypadá to na rozhodující bitvu v Abu Dhabi. To this, the final event of the championship, and one that promises to be a spectacle every bit as exciting as we might have hoped. So the Yas Island circuit offers 21 corners and a lap distance of around 3.4 miles. There are a few opportunities to pass with long straights and DRS zones in two places, turns 8 and 11. Plenty of close racing then, plenty of speed, and plenty of excitement for the fans, no doubt. Joining me for one last time here this year is Davide Valsecchi. No, Davide, a jsme na startovním množstvu. I think I'm going to need help processing all this. Surely this is as první řadě jsem náš vůz neviděl. You're right, Alex. It's the perfect finale. Perfektní finále, dva jezdci, dva velcí rivalové, jak říká Davide Valsecchi. Vyrážejí do posledního závodu se shodným počtem bodů. Of these two drivers cross the line first will be crowned champion. I can't wait. Kdo z koho? Tohle bude bitva kovbojská téměř mezi mnou a Devonem Butlerem. No máme mu co vracet. Okay, this is it. Last race of the season. All you have to do is finish in the points ahead of Devon. Jasně, získat více bodů než Devon. Nemusíme zvítězit, potřebujeme prostě porazit Butlera na trati. No pressure, jasně. Žádný tlak na tebe vyvíjet není. Vůbec žádný tlak. Mimochodem paráda, máme tady zpět zrcátka, ne jako ve Formuli 1, které jsou 273 km od vozu a jezdec do nich v podstatě nevidí. No, pojďme se na to podívat, jakou máme strategii. Měli bychom, tohle je ten poslední závod, čili vždycky nejprve se jede hlavní závod a potom se jede sprint, který má menší počet kol a není tam povinná zastávka v boxech. Čili pokud se nic nesemele, pojedeme na těch žlutých pneumatikách až do cíle, tak uvidíme, zdali to bude lepší. Stalo se párkrát, že i v tom sprintu někdo zkusil risknout a přezul na tu měkkou sadu, protože ta žlutá už dost odpadávala a potom zajížděl skvělé časy a nakonec i s tím pitstopem to dokázal skvěle využít. Povedlo se to tak jednou třeba například Charlesu Leclercovi, který tak vybojoval neskutečný závod s touto strategií nečekanou. No tak to bude zajímavé. Butler čtvrtý, Mulda osmý. Dnes se rozhodne o zisku mistrovského titulu v tomto posledním a rozhodujícím závodě sezóny šampionátu F2 v Abu Dhabi. Bohužel start tradičně nepříliš povedený. Tady Norris mě tam trošku zavřel a dostal jsem tam pecku, navíc ještě zezadu také se tam tlačí jezdci a dostal jsem tam ránu. Osmá příčka. Bohužel Butler se vyšplhal kupředu. Pozice ztratil můj týmový kolega, který je teď těsně před námi a to není dobré, protože teďka jsou skvěle poskládáni jezdci ARTčka, první Butler, za ním je jeho týmový kolega George Russell, ten nás teďka bude držet jako štítová hradba za svými zády a bude bránit svého týmového kolegu a to je hodně špatný start.
Potřebovali jsme, aby se to vyvinulo trošku jiným způsobem. Tady Latifi se žene neskutečnou rychlostí kupředu a to bude těžké udržet. Pokusím se tady zaútočit na Donise. Drobný dotek. Bitva na ostří nože mezi mnou a Norrisem, ale nakonec má mnohem lepší akceleraci. A vysvíští z té zatáčky a stejně tak rychlejší je i Nicholas Latifi, který mi bere pozici. A já se tady nemám kudy dostat. Leda povnějšku ještě to nějak zachránit a tohle se povede. A beru si svou pozici alespoň zpět. A jsem tady na 8. místě. Weber se tam snaží tlačit. Na George Russella, ale zatím neúspěšně. Potřebovali bychom, aby se to otočilo, aby byl Butler za Russellem, nikoli opačně. Čtyři pozice nás dělí od mistrovského titulu a to je hodně, ale co je hodně, je ta ztráta, která se nám tady tvoří mezi Norrisem a Webrem. Potřebuju se přes Norrise dostat co nejrychleji, to bude možné. Lukák je o to mezi tím nejrychlejší kolo závodu, ale tady Norris na tom výjezdu opět lepší než já. Bude se muset na mnoha místech podřazovat více, než by bylo potřeba, abychom bojovali trošku s tou nedotáčivostí, která je opravdu extrémní. Teď jsem teďka trošku lépe projel tuhle sekci a musím se pokusit o útok, tady mi nic jiného nezbývá, abych zacelil tu mezeru, kterou tam máme a útok byl úspěšný, teďka jsem tady ale byl příliš dlouhý, opět ta nedotáčivost vystrčila růžky. Jsem opravdu nečekal, že vůbec nedokážu vytočit tu zatáčku, ale ještě jsem to jaksi tak ustál, nicméně teďka Norris i Latifi budou mít mnohem větší rychlost. A podívejte se na tu nesmírnou ztrátu, která v F2 je skutečně smrtelná, protože tady tyto rozdíly se stejně rychlými vozy dohánějí velice, velice těžce. Musíme doufat, že tam Weber se pokusí zabojovat alespoň na George Russella a trošku ho tam zpomalit, abych je mohl dotáhnout. Dobré je, že Butler se zatím nějak netrhá, má tam před sebou další jezdce, takže nemůže nějak upalovat kupředu. Tak kluci, udějte nějakou chybičku, nějakou drobnou chybičku, která mi by umožnila trošku se dotáhnout. Zabojujte spolu, bude brzy aktivováno DRS, já musím být sekundu za Webrem. Tady jsem to nedobrzdil, opět výjezd mimo tráť a poškození pneumatik, tady ty obrubníky jsou vražedné. Čím více po nich budete poskakovat, tím hůře pro vás, pochopitelně. A máme povoleno DRS. A tam má Butler před sebou dva další jezdce. Je tam Alex Albon, jestli se nepletu. Mimochodem vzhledem k tomu, že jsem startoval z 8. místa, tak to znamená, že jsem musel vyhrát v tom prvním závodě tady v Abu Dhabi. Protože na sprint se otáčí pořadí mezi prvními 8 jezdci, takže jsem musel zvítězit a získat potřebné body, abych Butlera dohnal v tom šampionátu. Teď je to ale vyrovnané. Okruček blíže mistrovskému titulu je ale právě můj rival Butler, který je na 4. místě, pro mě pozice 7. Trošičku jsme se přiblížili. Teďka Weber snad neměl dělat nějaké velké problémy, ale bohužel dělá. Tady teďka ztratíme spoustu času. Pokusil jsem se trošku prokřížit a jet jinou stopou. Trošku toho slipstreamu, chlapče, a teďka mi nedělají problémy. Zdá se, že Weber bojuje i se mnou, seč může, ale dostávám se kupředu a dostal jsem tam tu šimránu, ale jsem před ním, takže už mě to teď nemusí mrzet. Tak to jsem trošku nečekal a doufal jsem, že Lukas Weber mě to trošičku vrátí za tu situaci, kdy jsem mu daroval tu pozici, když jsem měl já technické problémy. Zdá se, že tady bojoval na krev. Ale teoreticky mi tam nakonec trochu toho místa nechal a myslím, že to mohl udělat i agresivněji a vůbec mi tam ten prostor nedat.
do té šikany, takže to nebylo špatné. Teď jsem ale velice těsně za Georgem Russellem, který je teď štítovou hradbou pro Devona Butlera. Blíze polovina závodu. A Alex Albon je tím teďka, kdo nám může pomoci, a čím déle udrží Butlera za svými zády, tím lépe. Pojďme, teďka jsem to projel dobře. Russell si bude hlídat ten vnitřek zatáčky velice dobře, velice zkušeně. Paráda vidět, jak jezdci chytře bojují o ty své pozice a najíždějí si do stopy, jak potřebují. To je určitě krok kupředu proti minulému dílu, zase o krůček kupředu. Budeme mít DRS, ale můj týmový kolega bude útočit. A to je špatné. Podívejte se, jak se blíží, přestože máme oba stejný úzoba, máme DRS, oba slipstream, tak se přibližoval nebezpečně a budu na něj muset dávat pozor tady v té druhé rychlé pasáži, protože tady se to srovná vždycky po té šikaně a tohle bude špatné, opakování bitvy z minulého kola není, ale myslím, nakonec k souboji nedojde. Zdá se mi to, nebo už mi odcházejí pneumatiky, myslím, že se mi trošku rozdrtil. Dříve než by bylo zdrávo, jsme ve čtvrtém kole, ještě máme víc než polovinu závodu před sebou a už mi to začíná klouzat trošku nezdravě. A bohužel teďka Russell dělá co může, aby pomohl svému týmového kolegovi, protože tady už se začíná vytvářet díra. A potřebuju okamžitě přes Russella, pokud se mám chytit té trojice. Teďka musím si velice dobře nachystat ten útok na tu cílovou rovinku. A nebo ještě nyní? Ne, musím počkat. Russell dobře to tam teďka blokuje, ale To udělal parádně, ale teďka budu mít lepší odpich se zatáčky. A jsem před Georgem Russellem. Páté kolo a jsem za svým rivalem v boji o mistrovský titul. Před námi Alex Albon a Sergio Satekamara. Ti nám teďka pomohli, protože znemožnili Butlerovi v čistém vzduchu pokračovat kupředu a ten tak zůstává čtvrtý. Lídr závodu poodjel poměrně výrazně. Nejsem si teďka jistý, kdo tam je na první pozici. A teď pozor na Russella, který se bude chtít vrátit kupředu a pomoct svému týmovému kolegovi. Ale má za sebou také mého týmového kolegu Lukase Webra. Tady opatrně. Musím také dávat pozor i na samotného Butlera, který, jak jsme viděli na rakouském Red Bull Ringu, se nebojí také vystrčit lokty. Ale já mu určitě nemám co vyčítat, protože občas také vystrčím růžky. Tohle bude vyložené bitva na ostří nože. Lije se mě jako z konve. Neuvěřitelně náročné řídit tyhle mašiny. F2 jsou, myslím, mnohem náročnější na řízení než F1. A tady trošku nechtěný útok na Butlera, tam vyloženě mě to takovou houpačkou vyhodilo kupředu. Protože jsem to tam neprojel úplně ideálně a tady mě to absolutně rozhodilo. A tohle je obrovský průser pro vývoj tohoto závodu, protože pokud se okamžitě nechytím toho rytmu a tempa zpět, tak to bude velký průser. Zdá se, že to je ale dobrý. To je dobrá zpráva, že ten čas oproti Russellovi byl v minulém kole lepší a že bychom mu mohli postupně ujíždět. Tady jsem se přiblížil Butlerovi trošku rychleji, než jsem doufal. A musel jsem tam zpomalit, ačkoliv jsem tam měl lepší tempo, a kdyby to dopadlo, tak bych tam měl potom šanci zaútočit na brzdy do té další zatáčky, ale musel jsem zpomalit dříve. A uvidíme, co nyní tady Russell. Aktivováno DRS-ko. Podle dat našich inženýrů to vypadá, že pneumatiky by měly být v pohodě a Sergio Satekamara tam bojuje s Alexem Albonem. Těsně před námi.
A Kamara bude zatím úspěšnější, ale Albon bude mít asi lepší výjezd ze zatáčky a dostane se dopředu, ale teďka toho celého zmatku využiju já. Aktivuju křídlo a mohl bych mít lepší rychlost. Butler tam také krouží zleva zprava, tohle je nádherná bitva. Butler tam útočí po pravé straně a se pokusím zaútočit zleva, probrzdil jsem výrazně a musím se sklidnit. Ale Butler půjde dopředu, tady to zvládl dobře a dostává se před jezdce Carlinu a já tady toho musím také pokusit využít. A tohle bylo velice těsné, tady to bylo velice těsné, tady jsme se málem sešrotovali s Butlerem a probíjíme se oba kupředu. Každý jsme získali jednu pozici, Butler tady už třetí, pro mě příčka druhá a teďka tam je před námi Alex Albon. Tak tohle je neuvěřitelná bitva o mistrovský titul. Hnedka takhle, na úvod našeho let's play. Takový závod už jsem dlouho nezažil upřímně. Tady jsem zapomněl podřadit a pruser. Tady jsem ztratil moře času. A jak ty únikové zóny nemám rád, tak tady za ně můžu být vděčný, protože kdyby tam byl kačírek, tak myslím, můžu mistrovskému titulu zamávat pěkně. A teďka bude naprosto klíčové, aby Alex Albon udržel pozici a nepustil Butlera před sebe. Opatrně. Pokusím se tentokrát na dvojku, jestli to nebude lepší. DRS-ko aktivováno, Sergio se ty kamera tam ztrácí, takže toho se alespoň v tomto kole obávat nemusíme. Ale co vymyslí Butler na Albona, který nemá DRS-ko a teď bude bezbraný. Ale Alex Albon se drží. Velký talent. A teďka... Už jsem si myslel, že mi to chcíplo, že mám nějaký technický problém, ale to bylo pouze tím, že jsem tam jel na trojku. Jsem nervózní a začínám trošku kupit ty chyby. Russell se dostává před Kamaru. A Butler je velice blízko za zadkem Alexe Albona. Nicméně to stejné se dá říct o mně a Butlerovi. Teďka to bude trojbitva o druhé místo, protože vedoucí jezdec už podjel výrazně. Tam už asi nemáme šanci do konce závodu stihnout, ale o to nejde. Vyhrát by bylo samozřejmě pěkné a čím lepší pozice, tím vždycky lépe, ale nám jde o mistrovský titul a tady jde vyloženě o přímý souboj. Kdo skončí lépe, vyhrál. Tady jsem musel být velice opatrný, měl jsem tam lepší rychlost než Butler a možná se to stane znovu na této rovince, ale bohužel. Nestalo se. Ano. Jedeme už až do cíle na těchto pneumatikách, takže na ně musím dávat pozor, jak nám bylo řečeno. A tohle by mohlo být dobré. Teďka ale nemůžu zaútočit z té lepší levé strany, takže z toho nic nebude, ale pokusím se připravit si útok do té pomalé zatáčky. Ne, tady mě to bohužel vystřelilo. Smíklo mi to s vozem a už jsem tam to nemohl stočit. George Russell tam stále hlídá tu svoji pátou pozici před dotírající smečkou a tady znovu trošičku ztrácím. A Luca Giotto je ten vedoucí jezdec a tady je trošku nedobržení z mé strany a Butler toho využije. Stejně jako rasla ta rychlá skupinka jezdců za námi, já se musím dotáhnout co nejrychleji. Protože pokud teďka, když nejsem za Butlerem, Butler se dostane dopředu, tak je to pruser, ale čas nám neskutečně rychle běží. Úplně jsem zapomněl a zbývá nám posledních pár kilometříků do cíle. No není úplně obvyklé místo na nějaký útok, ale mohl bych se o to teoreticky pokusit, když se mi povede tady dobře vykroužit, ale to se nepovedlo, ale Butler tam výrazně probrzdil, taky on je pod tlakem a i on ukazuje, že je pouze člověk. Tady je potřeba být velice opatrný, tady jste v těsném závěsu a nesmíte zaútočit dříve, než by to bylo nutné, musíte si připravit tu pozici na tu cílovku dobře, tak ať se nesrazíte, ať máte lepší výjezd, plynulý výjezd té zatáčky. A to se mi bohužel nepodaří, jak víte, Butler to projel opravdu skvěle.
Oh, tady ale probrzdil, má také problémy s pneumatikami, už je blokuje velice často. Ale stále pozici uhlídal, navíc já jsem tady špatně projel tu vlásenku a tady už to nezachráním. Budu sice stále v závěsu, ale... A podívejte se, Butler už jede hodně defenzivně a... jede tou obranou stopou, tak aby mi znemožnil jakkoliv útočit. Já se pokusím trošku jinak teďka najet na tu rovinku, ale... tady můžu najet jakci, můžu tam jet na dvojku, můžu tam jet na jedničku, můžu udělat cokoliv uznám za vhodné, ale tady prostě ten odpich z té zatáčky mají vždycky chlapci trochu lepší. Tam vypadá to, že nás Russell možná trošku dojíždí, anebo se mi to zdálo. No už těch příležitostí mnoho nebude, dámy a pánové, těch příležitostí už mnoho nebude. A pneumatiky jsou v prdeli, tam jste mohli vidět, jak už mi to klouže, jak driftuju. V těch pomalých zatáčkách. A to je průšvih. Alex Albon ještě drží naděje nad vodou. A drží Butlera za svými zády. Pojď! Tentokrát se to podařilo, už po několikáté v závěru kola. Jsme tam byli těsně na sebe nalepení. A nyní se mi povedlo využít té skulinky a dostat se kupředu na třetí příčku. Butler je za mnou a v tuto chvíli za této konstelace bych byl mistrem já. Špatné podřazení, málem smyk. Jsem v předposledním kole. Velkého finále sezóny F2. Drobné podhrabání. Alex Albon je naštěstí přede mnou, takže budu mít k dispozici DRS-ko na obranu. A uvidíme, co teďka vymyslí Devon Butler, který je za mnou. Poprvé v závodě se dostávám před něj. Teoreticky, kdybych se dostal před Alexe Albona, tak bych měl za sebou solidní štít a takovou větší jistotu, než když je můj rival přímo za mnou. A bojujeme spolu přímo na trati. Tak to je neuvěřitelné. Pneumatiky přední jsou opotřebené více, Butler útočí. Tady ale teďka, myslím, nebude moci ještě zaútočit. Já jsem ale probrzdila, vyjedu tady trošku. A toho využije Alex Albon, který nám teďka poodjede. Na posledním sektoru se ale dokážu přiblížit většinou. Teďka tady neudělat chybu. Tady v té závěrečné pasáži toho pravotočivého úseku se dá udělat pořádná chyba. Naštěstí se nestalo. Tady málem polibek se zdí. No a budeme vyjíždět do posledního kola. Pojďme na to, dámy a pánové, tady je prostor startu a cíle a jsme v posledním kole finálového závodu šampionátu F2. Bitvy mezi Mulgou a Devonem Butlerem. Držím třetí pozici, Butler za mnou čtvrtý. Kdo bude výše v cíli, stane se mistrem. Máme shodný počet bodů. Ano, neboj, nebo opravdu to vím, tohle mi nemusíš říkat teďka, mlč chlape, prosím. Dobře, teďka jsem se výjimečně odlepil dobře z té zatáčky, jak ji neumím moc projíždět, tak tentokrát to vyšlo v tu nejdůležitější chvíli velice dobře a blížím se také Albonovi. Teďka ale neudělat nic zbytečně zbrklého, nebo ukusit se o nějaký zbytečný útok, který by mě stál pozici, poškození či cokoliv. Klíčové je udržet za svými zády Devona Butlera, kterému máme co vracet po tom, co se odehrálo v průběhu této sezóny, kterou jsme sice neviděli celou, ale i tak je to, myslím si, velice
příjemný a zajímavý úvod do kariéry v F1 2019. A hnedka takhle v úvodu takto důležitý závod, kterého se potím jako prase. Parádní jízda s těmi F2-kami, velice, velice náročná, ale... Pocit je to parádní, tady probrždění, na poslední chvíli už jsem měl strach, že se tam roztočím. Tam to bylo velice těsné a dámy a pánové, poslední zatáčky před námi. Alex Albon na druhém místě a můj rival těsně za mnou. Tady už se útočí jen velice ztěžka. A měl bych to zvládnout. Poslední zatáčka. Luca Giotto se stává vítězem závodu, ale mistrovský titul padne do klína Moldovy. Je to tam, yes! Yes! Jsme mistři. Tak to je úžasný závěr. Vystoupali jsme na pódium. Třetí místo v tomhle závodě, ale hlavně mistrovský titul. Stáváme se šampionem F2 a tohle je skvělý odrazový můstek pro naši kariéru v královně motorsportu F1. Český tým by mohl také získat pohár konstruktérů, tam uvidíme, jak to dopadlo. Jak nakonec si poradili Russell s Weberem v těch příčkách za námi. Tady se raduje Luca Giotto ze svého triumfu v tomto závodě a určitě super pocit a dobré uzavření sezóny pro něj. To budu rozdychávat ještě asi dlouho. Ačkoliv dost lidí mělo nějaké námitky vůči tomu, jak to Codemasters vyřešili s tím vstupem a s tím, jak F2 začnou tuto kariéru, ale myslím si, že to je velice zajímavé. Velice zajímavé a určitě to stálo za to a užil jsem si to nadmíru. No a teď čekáme na pódium. To bude sladké. A tady ještě radost. S mým týmem. Carros Racing System, český tým. A jejich mašinka mě dovedla k zisku šampionátu. Společnými silami jsme to zvládli a teď se můžeme radovat. Mám pocit ale, že pódium neuvidíme, protože myslím si, že když je tam taká scéna s mistrovským titulem, tak pódium neukazují. Ale to nás myslím neštve. Luca Giotto nakonec také nejrychlejší kolo závodu a 17 bodů na svém kontě. Lukas Weber nakonec bohužel až 7. A to nevypadá dobře pro pohár konstruktérů, protože oba arťáci nakonec 4. 5. Albon před námi. Kamara z prvního místa klesl na místo 6. Na bodech ještě Nicholas Latifi na místě 8. Pojďme se podívat na to finální pořadí. A je to tam. První, třetí místo pro mě a Webra a Russell 6. Čili tohle bude také pohár konstruktérů pro český Carros Racing System. 269 bodů. Butler 2. O 2 bodíky za mnou. Třetí můj týmový parťák. Alex Albon 4. Za ním potom Lando Norris. Sergio Sete Camara na místě 7. Luca Giotto, Artem Markelov a Nick De Vries uzavírá 10. s Prema Racingem. Za nimi Latifi, Fukuzumi, Makino, Ginter, Mary, Gelal, Bokolači, Maini, Lorandi a Nico Caris MP Motorsportem na posledním místě. Teď ale pojďme mrknout na ten pohár konstruktérů a tam to nakonec je s bezpečným náskokem. První místo pro Carros Racing System, Art Grand Prix druzí, Carlin 3., Dams 4., jediná změna v posledním závodě Campos, který se dostal před Russian Time, Prema, BVT Arden, Trident a MP Motorsport o 2 body. Poslední. Huf, to byla jízda. Děkuji, to víš, že jsem nadšený, naprosto nadšený. Gratulace, jsi mistrem světa, jaký je to pocit? Ačkoliv tam bylo několik úplně neideálních incidentů během sezóny, nakonec zvítězil nejlepší jezdec. Otázka nebo odpověď číslo 1, potom tady vpravo máme úžasné. Chtěl bych poděkovat všem v týmu za skvělou tvrdou práci, kterou odvedli v této sezóně. Je to super pocit, bylo to těsné, těžká bitva v průběhu sezóny a jsem spokojen s mým výsledkem, nebo s výsledky. Myslím, že obě tyhle volby jsou fajn. Ale určitě poděkujeme i týmu, který byl důležitou součástí toho mistrovského titulu, takže tolik moje odpověď. Velice vzrušující závěr sezóny. Jaký byl ten závod pro tebe? Neměl jsem žádné pochybnosti s tím, že to zvládnu. Nebylo to jednoduché, ale byl to super závod a jsem spokojený s výsledkem. Ano, ano.
Zvolím tuhle možnost, přesně tak, parádní závod a s dobrým šťastným koncem. Slyšeli jsme zvěstí o tvé, o tvé možné budoucnosti ve Formuli 1. Chceš to nějakým způsobem komentovat? Vím, že jsem jeden z nejlepších jezdců na světě. Když dostanu šanci, všem to dokážu. Vše, co můžu říct, je, že bych samozřejmě měl rád a dostal tu příležitost bojovat s nejlepšími na světě. Nerad spekuluji, ale pokud je nějaký z F1 týmu má zájem, určitě ten hovor přijmu. určitě. Rád bych využil příležitosti bojovat s těmi nejlepšími v Královně motorsportu. Zvolíme tuto odpověď. A to je vše od Claire. Měj se hezky, holka. A my jdeme slavit s týmem. Tak doslova a do písmene, slavíme s týmem, tady to vidíte. To je naposledy, co se ti, kdy něco takového povede, říká Devon. No jistě, nepotřeboval jsi vyhrát, jasně, ty už máš všechno vyřízené, že jo? Opravdu? Jo, no, slyšíš jo? Přesně, má pravdu. Ty jsi napálil do mě, takže si stěžuji jak chceš, penalizaci si dostal oprávněně tehdy. Já jsem do něj narazil. Čau. No, myslím, že se s ním určitě ještě potkáme. A to bych určitě nechtěl s někým jako on skončit týmu. Pojďme slavit, pojďme chlastat. No, to musí být samozřejmě. Emma. Od zrušujícího závěru z šampionátu spousta příležitostí přistála na stole. Tvůj agent Emma si tě zavolal do kanceláře, aby ses rozhodl, jak hodláš pokračovat se svou kariérou. No, dámy a pánové, tak jde to od lepšího k lepšímu. Nejprve mistrovský titul a nyní zdá se, budeme mít nějaké nabídky týmu z F1. Tak uvidíme, máme zvážit své možnosti pečlivě a dávat pozor na očekávání týmu. Vysoce postavené týmy mají sice rychlejší vozy, ale budou mít mnohem větší očekávání hned ze startu sezóny a můžou být velice, velice nešťastní s vámi, pokud nedokážete těch výsledků dosahovat. Horší týmy nebudou mít tak silné vozy, ale jejich očekávání bude snadnější naplnit. OK, reputační bonus. Získat jakoby talentovaného mladého jezdce jako si ty bude určitě pozitivní pro jakýkoliv tým. Čili když podepíšeš svůj první kontrakt ve Formuli 1, dostaneš drobný bonus k své reputaci s tím daným týmem. OK, pojďme za Emou. Okay, časák je tady. Předpovědi o jezdecké sestavě pro F1 2019. Take a seat. Pěkný kanclík. Your performance at the F2 Championships last year got you a lot of attention from the Formula 1 teams. To rád slyším. Some of it more positive than others. To zlovo neviděli. Concerned with who does or doesn't like you. You'll have plenty of time to win the doubters over. But I am concerned with our choices. They're narrowing as we haven't shown commitment to anyone. As your agent, my advice is to make your decision now. We can worry about comfort and finer points further down the line. Jasně. I need you to review. Či bych to podepíšeme a budeme to mít jisté tím lépe. So take your time, have a read through and don't get too hung up on specifics. Let's get you a Formula 1 seat. Pojďme na to, dámy a pánové. Tak tady to máme. Hodnota pro tým, jak vidíte, solidní hodnocení máme u týmu z té jezdecké akademie, kterou jsme zvolili, čili Ferrari, Haas a Alfa a Romeo. Jsou ty tři týmy TSDK akademie. S nimi máme jakoby nejlepší reputaci a asi největší šanci podepsat. Co tady je vše ještě uvedeno, co musíme brát v potaz? Dole vidíte vlevo, jaké jsou očekávání od toho týmu. Takový drobný pokec ohledně toho týmu. Zdali preferují jezdce spíše jakoby showmany, nebo spíše jakoby takové poklidnější jezdce, řekněme.
No. Jak vidíte, pokusit se vyjednávat můžete s jakýmkoliv týmem, ale větší šanci máte podepsat s některým z těch týmů, v jehož jezdecké akademii jste členy. Dámy a pánové, po neskutečně dlouhém přemýšlení jsem se rozhodl. Rozhodl jsem se, se kterým týmem se pokusím podepsat a zahájit tak svou kariéru v F1. A nebude to Racing Point, na který se právě díváme. Bude to jeden z dvojice týmů po levé či pravé straně Racing Pointu, čili Haas F1 tým nebo McLaren. Můžete si tipnout. Dámy a pánové, mým týmem pro Let's Play kariéry v F1 2019 bude nakonec McLaren F1 tým. Je to tak, rozhodl jsem se pro tento legendární tým, který nezažívá v posledních letech vůbec pěkné časy, ale je na vzestupu a pokusíme se jim v tomto vzrůstu kupředu zpět na pozice, kam si myslím patří, pomoci. Doufejme, že jim v tom pomůžeme a pojďme zkusit s nimi podepsat kontrakt, ačkoliv tedy opustíme svou jezdeckou akademii, která nám dala tu příležitost propracovat se skrze Haas Racing System kupředu. Já myslím, že na čase vzít rozhodnutí do svých vlastních rukou a dát na svůj instinkt a pokusíme se vyjednat kontrakt s McLarenem. Pojďme na to a tady to máme. Zde vidíte, jaké jsou jejich očekávání. 14. místo alespoň v kvalifikaci a alespoň 14. místo v závodě. Staneme se týmovou dvojkou a cíle týmu budou velice těžké. Máme zde nějaké ty drobné bonusy, nikoli v rychlosti vývoje upgradeu, ale v pitstopech, ve simultánním vývoji upgradeu najednou a nějaký ten bonus, co se týče bodíku. Můžeme s nimi podepsat, pokud to vidím správně, měli bychom splnit jejich podmínky, ale nemůžeme si tady diktovat. Tak jako už potom v průběhu kariéry, kdy už vy se můžete s nimi nějakým způsobem vyjednávat, zde prostě buď přijmete, nebo nepřijmete. Tohle samozřejmě není úplně ideální a dalo se to očekávat vzhledem k tomu, že nemám ten bonus s nimi, jelikož jsem nebyl v jejich jezdecké akademii a bude to nesmírně náročné. Bude to nesmírně náročné, bude to výzva, ale o to sladší potom bude pocit, když se nám to podaří zvládnout. Pojďme tedy zkusit podepsat s McLarenem, akceptujeme tento kontrakt a stáváme se jejich jezdcem. Excellent choice. From my conversations with them, they're going to be very excited to pursue this opportunity. To rád slyším. I'll let them know our intentions immediately. I'll have to clean up some final details with them, but that's what you pay me for. Other than that, congratulations. Děkuji. Samozřejmě to znamená i platové povýšení asi pro ní. Nějaký ten bonus podpisový za podepsání kontraktu. No, uvidíme. No, hey, you're here. I'll catch up with you. Sorry, I'm just on my way out, but your workstation's at the back over there. It should be all set up on the network, but let the guys know if it isn't. From there, you can access all the data you need to help us direct development of the car. Okay. Get yourself settled, and then head out to practice when you're ready. Jasně, hned se do toho vrhnu. Měj se zatím, ahoj, díky za uvítání. A jsme na svém místě. McLaren are one of the most successful teams in the sport, and they've reinvented themselves over the past few years. They demand excellence from all areas of their organization, and they'll expect you to integrate yourself and get up to speed for the first race. No, budeme muset na sobě máknout. Naproti nám sedí náš nový týmový kolega a jejím Lando Norris, se kterým jsme se utkávali i v předchozí sezóně v F2, který povýšil do královny motorsportu společně s námi a stáváme se nyní týmovými kolegy. Dvě, myslím si, mladé, nadějné hvězdy, když v mém podání už se nedá říct příliš mladé, ale řekněme, že v rámci tohoto let's playe mám o nějakých těch 10, 12 let méně třeba a jsem v podobném věku jako Lando Norris. Dámy a pánové, pro dnešní díl to bude vše. Já vám všem mnohokrát děkuji za pozornost, za vaši přízeň, za všechny lajky, které jste hodili pod video i pod předchozí. Jsem rád za všechny komentáře, které jste dali
pod má videa a moc si toho vážím. Doufám, že se vám letošní Let's Play kariéry bude opět líbit a užijete si ho společně se mnou, tak jako v předchozích letech, kdy byl jednoznačně vždy tím nejoblíbenějším na mém kanálu, a doufejme, že to tak bude i nyní v letošním roce, a myslím, že nás čeká pořádná porce zábavy. Nebude to nic jednoduchého, ale snad to zvládneme. Já se s vámi loučím, ještě jednou vám děkuji za pozornost, pokud se vám video líbilo, hoďte like, no a brzy se zase uvidíme u dalšího dílu, a to u dílu premiérového, co se týče do vstupu do nové sezóny v F1 za McLaren F1 tým. Mějte se, naviděnou, naslyšenou.